Čau čau, já jsem Mates a pokud jste si skutečně mysleli, že se dneska jedná o Minecraft, tak jste se právě stali obětí jednou z mých klasických šprýmů, Bazinga. Tak samozřejmě, jak jsem slíbil, tak jsme ve vodku a máme tady jednu docela zásadní změnu a to je ta, že na naší KV1 máme konečně tady to topový dělo, vlastně toho 6. týru, který má teda damage nějakých 160 a já už jsem se rozhodl, jakou linii teda vlastně za ty rusáky pojedeme, když nám to KVSO padlo a pojedeme teda tu T150 přes KV3, KV4, ST1 až na IS4, což bude teda tank, o kterém budeme snít, tyjo, je to ještě strašně daleko, zvlášť přitom, když nemám tolik času na to, abych to expel za kamerou. Nicméně, nebudeme to zdržovat a dáme si s KVčkem rovnou bitvu a předem chci říct, že jsem s tím dělem ještě nehrál, takže jsem zvědavý, jak to půjde, takže jdeme na to. Tak jsme na Perlový řece a jako to dělo průbneme docela solidně, pokud někoho potkáme. Ježišimara, ty prostě nemůžeš zastavit nebo něco, musím zastavit já. No fajn, tak tady tomu něco teda uhneme, ať může projet. A jedeme do cesty jiný tady, frajer. Tak a jedeme tady klasicky do toho jak to nazvat, tyho, kanionu nebo údolíčka. Vlastně projedeme tam mezi těma barákama a tam se pokusíme něco ustřílet. Já tady popravdě ani moc jinam nejezdím, ještě občas jsem jezdil středem, ale prostě s těma heavinama mám nejradši asi tady to údolí. A hlavně ona tam i většina heavy jezdí, ale když teďka koukám, že tu levou stranu nemáme moc krytou, tak nevím, jestli to úplně dobrá volba. Nicméně už jsme tady, takže otáčet se nebudeme. A uvidíme, co se nám tady rozsvítí. Máme tady teda dost 7 týrů, už jsem to nezmínil. 6. a 5. týr je nějaký. Nicméně žádná arty na tu není, takže bychom měli být v tomhle ohledu v pohodě. Nicméně je tady spousta tanků, který nás dokážou bez problému rozlousknout. Tak uvidíme, jak se s tím popasujeme. Chtěl by to hrát trošku inteligentnější a ne jako to hraješ obvykle, Mates, takže takže se musíš snažit. Tak tady to naše docela pušujou, se mi zdá. Takže my pojedeme za nima. Nemáme jsme se držet vzadu. Otázka teďka bude, nebo klíčový teďka docela bude, jak naši udrží ten střed. Věřme, jestli tam s tím poradí. Mají tam proti sobě A44 Tigra. A myslím, že ještě jeden tank tam byl. Teď teda aktuálně není spotlej, ale myslím, že tam byl. Nicméně naši už to docela pušli, tady to IS-ko s tím Tigrem a už tam jde ten Chinukai, což je teda samozřejmě dobrý. Co my potřebujeme je, aby oni udrželi prostě ten střed. Tak tady to BDR-ko by mohlo mít problémy s tím lehkým tankem. On ho zapálil to BDR-ko, no to má docela pech, no, frajer. Jako kámo, abych to docela pomohl, ale já jsem strašně pomalý, no tak, dobrý, vypnul ho. Jako zasnul, tyho, prostě tím výstřelem, ne. No tak to bylo teda pěkný, to jsem se nemusel vůbec otáčet a jet dál. Já už mám jako tam. Tak, jedeme dál tady do té řeky. A směrem k nepřátelskému baseu. Momentálně vedeme 2-1, co se krů týče. A naši jsou tady docela vypušovaný. Teď se nám táhle spotnul nějaký tančík, kdo mě strčil ze zadu to naše TDčko. Šup za mě stopať, kámo. Dink, tyjo. Dink to ne. Trošku se natočíme líp. Ježiš, on mi trekne. Teď vůbec nevím kde, tuším, že byl tady. Já zkusím počkat, jestli vystřelí, až se mi spotne. Ale já myslím, že byl tady, ale nejsem úplně jistý teďka. Jak jsem odzumoval. No nicméně, počkáme, až se nám opraví pás. A... A přesuneme se na lepší pozici. Teď jsem si myslel, že ho ta T25-2 zabila, nicméně nezabila, zdálo se mi to. A na killy vedeme 5-4, docela se to tam rozjíždí. Mně se tam úplně moc nechce, když tam čeká s tím VKčkem. Co to je za VKčko, jo? To je ta 30, to jsem jako neprostřelil, jo? No musela to být ona, ta 30.01. Teď tady od někoho dostal to naše TDčko taky hit. A mně se tam úplně nechce jezdit z jediného důvodu, že tam můžou být kdekoliv nějaký sedmičky. Tady to VKčka samotného se nebojím, no už dokonce po něm, už tam někdo rozsekal, ale bojím se, aby tam nebyl nějaký TDčka, který by to kryli, nebo něco podobného. A sám tam rozhodně nepojedu. Co tady ten s tím BDRkem, ten je taky nehitovaný. Tady byl ještě nějaký vyšší týr, my jsme tady hrozně slabí. My tady máme jedinýho užitečného tanka, tu T25-2. Když by jsem hodil nějaký spot, tak s heavinou tam opravdu nepojedu. Tak teď se nám byly dva středňáky, z toho jeden už zasnul, ale jeden tam ještě je. Jeden střední tank u našeho baseu. Tak věřme si s tím naši poradí. No let's move, no fajn, no, tak pojď se mnou, tak píše, ať se pohnem, tak jedem, ale pojď se mnou teda frájo, aspoň. Zkusíme to, riskujeme to, že tady nikdo nebude, ale já si myslím, že asi by tady být měli. Protože se mi nezdá, že by to tady hlídalo jenom to VKčko, který je teda 5. týden, který mají spoustu sedmiček a ještě ke všemu dost TDček, který by tady mohly být úplně v pohodě někde vykempený v těch kopcích. Jdeš se mnou, on tam jako zůstane, on napíše let's move a zůstane si tam zalezlej, jo. Jako já tam sám nepojedu, to je sebevražda, teď mám 5. týr, jo, a jsou tady sedmičky, jo, proti nám. I když teda my docela dostáváme čouda, možná by to stálo za risk, protože jinak to asi prohrajeme. Tady máme na kopci docela nahitovaný tanky, tady tu IS má nějakých 16% života. A oni mají teda převahu jednoho tanku. Ještě jsem podíval na týry. My máme už jenom 3 sedmičky, přičemž oni těch sedmiček mají ještě hodně. Oni mají 4 sedmičky a 3 šestky. Přičemž my máme 3 sedmičky a 3 pětky. Takže jsme rozhodně slabší. Já to zkusím. Oni nám kepujou. Tak to zkusím trošku vět, aspoň to tady případně naspotit, když se tady něco objeví, jo, tady to bude hluboký, já jsem vocast, jo, já se tady soustředím tak na to, abych jel u té stěny, aby to mělo aspoň něco těžší, že tady vyjedu do hloubky a mám se tam utopím, tyjo, kdybych jel dál. Teď jsem úplně jistý, on bych se asi neutopil, ale ten tank byl hrozně pomalu, takže z této objedeme, i když tady je to teda docela riskantní pozice. No, teď nám tam skapal další tank někde okolo toho našeho baseu. Pro mě prostě nemá smysl se vracet, jo. Já jsem heavy tank a potkáme tady frajera. A už nás je to další frajer. Já se nebudu ani opravovat, tady to nemá smysl asi. Tady to nemá smysl, věřme, že nabijeme, jak nejrychlejší to půjde. Teď se zamířím, bohužel jsme ji dostali. Tohle byla prohraná hra od té doby, co jsme vlastně začali dostávat kotel na tom středu a u toho našeho baseu. Já už jsem tam vlastně nic moc nezmohl, jenom jsem to prostě zkusil nějakým způsobem tam zvrátit, případně začít kepovat, aby trošku měli obavu. Ale nepovedlo se to, takže tahle bitva bude dost pravděpodobně, nebo téměř jistě prohraná a my můžeme přejít plynule do další bitvy s naším VKčkem, na který bych se ještě mohl mrknout, jak jsme na tom s expoma. Máme teda nějakých 1300 expů a já teďka už se třeba to dělo, takže nám ještě dost chybí, takže to zatím nemusíme vůbec řešit a můžeme jít rovnou do bitvy. Tak jsme na Ensku. A co se mi nestalo, mě Audacity nenahrál, já už jsem tuhle bitvu jednou hrál a nahrál jsem jenom video a nenahrál jsem zvuk, takže to natáčím ještě dodatečně vlastně po ukončení už toho celého let's play. Každopádně nevadí, my jsme teda na Ensku, jak jsem říkal, a chytili jsme docela solidní matchmaking pro nás, jsou tady 5., 4., 3. týry a my to vezmeme tady po tom palouku nebo po té louce, po polích, prostě všude a zkusíme tady něco ustřílet. Tak tady se nám něco spotlo, je to bohužel za kopcem. A je to teda lehký tank, který nás tady spotuje. Každopádně Artin se v téhle bitvě bát nemusíme, žádná tu není. Takže pohodička, tak teď se nám tam docela solidně to rozsvítilo, docela velké množství tanků. Se podíváme na tohle frajera, ježiš, já to minul, to je škoda, nevadí, dáme mu ji teď. Dáme mu ji teď, v klidu se nabijeme, už není potřeba. A my se můžeme fokusovat na tato frajera, já jsem bohužel zamířil zbytečně vysoko. Zbytečně vysoko. Kruhy zbytečně vysoko. Tak, trošku to vyjedeme. A zkusíme ho teda tady dokřápnout frajera. Paráda je po něm. Mezitím se nám tam objevilo tále už nějaký TDčko, přesně řečeno to je 67, která nás dingla. Nás tady docela solidně kryje ten tank, který je tady před náma. Takže my se můžeme natočit právě na tu zmiňovanou T67, jestli se ještě odváží nám ukázat. Teď se nás podívalo ale KVSO, takže my potřebujeme se stáhnout zpátky. A já si to dělo asi opravím, protože přece tak na tu dlouhou vzdálenost by to mohl být docela velký handicap, protože bych to asi moc jakože netrefil bez toho děla. Tak teď nám tam skapali naši spoluhráči, takže my se musíme stáhnout. Jinak bychom tady brzo chcípli taky, i když nás to pravděpodobně brzo čeká, protože už teď prohráváme 2-6, co se killů týče, ale nepředbíjejme. Ještě pořád to můžeme dát. Tak, co, objeví se mi tady něco? Zatím nic se mi tam nespotlo. Trošku jsme skorigovali stav, prohráváme už jenom 3-6. Tam máme to KVSO, který nás tady předtím zlobilo, škálilo, bůh ví co všechno. Tak, pojď, ukaž se mi, tále jí máš. Opět Mates dorážeč, klasika. Dorážíme, vyžíráme a tak dále. Tak tady docela dobře koupilo to KVčko. A bohužel mi nic nespotlo, já vůbec jsem odkud. Dále je to TDčko pěkně nahitovaný, to na jeden hit bychom ho sundali a mohli bychom si ušetřit všechny problémy, které by nám tam ještě mohlo způsobit. Ale my se podíváme tam na to KVčko, pojď nabít to, pojď kámo, pojď. Já jsem ji zkusil tak na blind prostě, tohle se zkusit muselo, mohli jsme tam vyřadit to KVčko, což by byl velký přínos pro náš tým. Nicméně bohužel to nevyšlo. A oni kepujou pomalu, ale jistě. A my bychom to tady potřebovali nějak trošku povodit. Co se stavu týče, tak jsme to docela stahli. Já to vědu, no mé natvrdost jsem za ten náš padlej tank. Nebo nepřátelský padlej tank, vlastně jsme zabili, zničili my. A podíváme se na to KVčko, to je KVčko, Mates, pozor na něj. Teď nevím, jestli nás překrzdilo, očividně dá, takže v pohodě, takže můžeme veselé pokračovat v našem úsilí o toho parchanta prostřelit. A my se musíme stáhnout, dostali jsme docela dobrou dardu, takže se trošku zatáhneme. Jak vidíte, stav je docela vyrovnaný, prohráváme už jenom 10:11. A mě přijde zbytečně, abych tady zbytečně chcípnul, takže já takhle docouvám trošku zpátky a spíš se přesunu do toho města. Já přemýšlím, to KVSO už je mrtvý. Takže mě nám tady oxidovat nemělo a mystika přesuneme do toho města. Já to zkusím říct mé popředu, já si myslím, že on nebude čekat, že jsem se také stahnul a nepojede po nás, nebo aspoň doufejme, že za náma nepojede. A on jede, tyjo, ale podle mě na mě vidí. Tak co ty frájo, tyjo, já se docela bojím toho KVčka, to je totiž starý zlobidlo. Ale kašlu na něj, my jedeme směrem k tomu baseu, protože tam už to začíná docela hořet a být akutní. A pokusíme se pomoct tomu našemu Hetzerovi a SUčku. Takže se tam přesuneme. No tak kámo, vydrž, pojď, ať máme ještě šanci. No, i když on je taky solidně nahitovaný. Teď jsem si bál, jestli tam bude to KVčko, naštěstí nebylo. My se potřebujeme dostat k tomu Hetzerovi. A tady je ten parchan, on na mě nekouká furt. Nebo už jo? To jsem si mohl zamířit v klidu. A ne, tohle nemá smysl. A on nás s tím KVčkem pravděpodobně vyjede. On nás normálně objíždí, nebo co? Pojď natoč se tam, Mates, aspoň. Pojď se zkusit natočit. To asi nepůjde tohle. Nicméně, my už jsme tady stejně ztracený. Není moc co jiného vymýšlet, takže prostě počkáme, až se nám znovu ukáže. Jestli se ukáže, ale on se ukáže, protože nás samozřejmě chce dorazit. To je logický tah od něj. Bohužel, očividně taky více sidescraping, takže se nám taky docela pěkně natáčí. Já jsem chtěl zkusit ještě do toho vícspotu, do toho dělám, nicméně už jsem to nestihl. Každopádně bitva je to stejně pravděpodobně prohraná, podíváme se ještě, jak se s tím porodí tady Hetzer. Nicméně, jak vidíte, tak je tak trošku v loji, už ho to dostihlo. A my se podíváme, jak jsme dopadli v téhle bitvě. Protože jsme umřeli vlastně jako předposlední, takže jak vidíte, docela dost jsme toho my udělali. Bohužel to neměčné bylo zase až tak slavný, na to kolik teda máme průrazů, je celkem dost. Máme teda 2 killy, přes 400 damage a tady máte podrobnou zprávu. A my teda jdeme na bitvu s KVčkem, kterou já už mám odehranou, takže jdeme na věc. Tak jsme chytli Prokhorovku, máme tady teda spoustu pětek, nějaký 4. A já, abych si přiznal, tak na Prokhorovce mám s heavinama, nebo s většinou heavin, docela problém, jakože kam jet. Já to vezmu asi k té cestě, protože tady je to takový, že na ten kopec, než bych se s tím KVčkem vyškrábal, to je na hodinu, to by byl konec bitvy do té doby. Na prostředku vlastně člověk docela rychle chcípne, když to tam jakože pořád neumí hrát, což já moc neumím, takže asi zkusíme tu cestu. I když to bude docela, tak říkajíc, ohubu, protože jsou tady 3 artiny, jak můžete vidět, a v případě, že nás spotnou, což nás spotnou, tak budeme mít docela potřebu kličkovat, nebo bude nutný kličkovat, aby ty artiny to měly aspoň trošku stížený. Dále jede T67 na to klasické spotovací místo, tam vlastně zajde za křiv a bude spotovat. Otázka, jestli bude i střílet nebo ne, většinou se tam jenom vjede a čeká se, vlastně spotuje se. I když je to 5. týden, takže si myslím, že asi nás podporovat bude. Nicméně nepředběhejme, uvidíme. Takže my půjdeme také v těch křovích vedle cesty a přesuneme se, bych řekl, že můžeme víc dopředu, když oni tam jsou takhle vyjetý. Jo, sorry kámo, já jsem si tě nevšiml, já tady mám mikrofon před sebou a vůbec jsem... Přesně tam, kde jede ten tank z mýho pohledu, tak tam mám mikrofon, takže já ho vůbec neviděl, abych se přiznal. Tak, tady se nám spotnul Excelsior. Tak co, kam se dáš střílet, kámo? Ježíš, to strašně dlouho zaměřuje tohle dělo. Na to si budu muset zvykat, já vždycky bych nejradši střílel, jak jsem zvyklý z tamtoho děla, který střílí relativně rychle. Nebo relativně rychle. Který rychle zaměřuje a zároveň střílí rychle. Ale to je prostě jenom o zvyku. Tak, my můžeme jít dál. Excelsiora jsme zabili. Já to jméno komolím, to je strašný. Zabili jsme ho, takže můžeme jít dál. A uvidíme, co se nám objeví jako další. Doufám, že se něco objeví. Tak, tady se nám spotnul Churchill, který je teda nějak za kopcem pravděpodobně, to vypadá. Aspoň zatím, teď jsem ho na chvilku viděl, bohužel jsem neměl dostatečně zamířeno, takže jsem musel nechat bejt. Teď se zamíříme na táhleto fráju a zkusíme tam také poslat, dostalý, paráda. Paráda dostalý, škoda, že ujel s těma 52 heltama, takže tam ještě může trošku oxidovat. Do té doby, než se ukáže znova nějak nešikovně. A my bychom ho zabili. Jak to vypadá tamhle? Tam neuvidím tam. Takže můžeme jít ještě kousek dál, já to tady bourám ty stromy. Tady se nás potla Artina, to by mohly vyndat naše Artiny, tu jejich nepřátelskou Artinu. Pokud včas stěnu zamířit a pokud ji trefí, tak by ji mohli zabít, bylo by to určitě super pro nás. Protože by se měl zase o starost míň tady na té cestě. Jsme tady na docela nekrytým terénu, nebo docela nekrytým, on je prostě nekrytej, tady prostě trefí... Obzvlášť kávečku, který je strašně pomalý, tady trefit je podle mě strašně vlastně lehký a strašně blbě se proti tomu brání s tím kávečkem. Naštěstí, já nevím, jestli jsme nebyli spotlí nebo co to je, ale zatím nás nefokusujou, čemu se docela divím, protože z těch tanků, co máme u nás, jsem jakože, nebo samozřejmě z nadsázkou, když neberu v potaz skill, tak jsem jakože, nebo teoreticky bych měl být nejsilnější tank, aspoň teda podle mě. Samozřejmě v určitých faktorech. Tak, jedeme asi trošku dál. Mě trošku štve, že tam ještě, že tuším ten Crusader s těma 52 heltama, někde tále vpravo, jestli už neujel. A ten by nás tam mohl nějak hnusně naspotit, nicméně my jedeme dál. A teď se mě dostal od někať, tyjo, to mohl být ten Crusader. To mám napsaný, je to tady 67. A je to jasně do tamtať, já bohužel na něj nevidím a my jsme treklí. Nejsem si jistý. Opravím to, já se bojím těch Artin. Jak bych to neopravoval, já se bojím, že mě treknou znova, proto bych to neopravoval. Nicméně doufejme, že ne. Furt nás oxiduje ta T67. Naštěstí zatím nás víceméně dingaj. A kámo, teď tě vidím. Vylez tam ještě jednou, dostaneš jí do té hlavy. Ne, zalez. Tak věřme, že to naše TDčko tam vyjede. A že nám naspotí přesně tyhle frajery. Táhle zajetí zamíříme, šupí tam, tady máš, parchante. Ti to vrátíme s úrokama, tyjo. Tak je po něm, super. Já si myslím, že tohle by mělo být všechno, co tam do nás střelo, ne, ještě tam někde ten Churchill zalezlej. Takže on neodjel úplně, nicméně už by tam nemělo být žádný to TDčko na té pravé straně. Mám pocit, že nás hitovala právě jenom ta T67 a ten Crusader, tím si nejsem jistý, ten Crusader nám něco udělal. A ta T67 jsem koukal, že nám ničila moduly. Ono vlastně, když vám zničí modul, který máte napsaný oranžovým písmem, který tank vám co zničil. Takže podle toho můžete zjistit, jestli jste ji dostali od Artiny nebo od nějakého konkrétního tanku. Mně v tomhle případě bylo vlastně, že tam nějaký TDčko vzadu zatažený. Teď se já zamířím a vyžereme ho. já už jsem se, že jsem ho fakt trefil, já jsem tak ze srandy zkusil jakože z Hetzu tam jednu poslat bez míření. Nicméně jsme ho netrefili, což mi je úplně fuk. Tak zamíříme na tu Artinu, zkusíme tam jednu poslat, neskusíme. Tak já popojedu a objeví se nám tam další tank, tyjo, no super, tak já zase popojedu a zase se objeví další, ne? Tak můžeme jít dál, už zbývá jenom jedna Heavina, jeden středák a Artina, takže já už se to asi nemusím nějak radikálně bát, můžu to vzít tady středem, ta Artina je ke všemu čtvrtý tier, takže asi jako si myslím, že jsme relativně v pohodě. Co je to za to, jo, ještě DVčko, to je pohoda a to je 25. Myslím si, že žádný problém by v této bitvě nastat už neměl, že si to pohlídáme. Přece máme náskoku spousty killů, navíc těch tanky nejsou úplně, řekněme, silný. Takže my můžeme jet. Já bych to teda nekepoval, uvidíme, jestli jsou naši jinýho názoru, nejsou. Super, jedou to hantit, to jsem rád. Uvidíme, jestli si ještě stihneme dát nějaký damage, ale ještě na něj vidím, na frajera. Ne, já jsem chtěl zkusit prostě jenom taky urvat, protože pravděpodobně, než tam dojedu, tak bude po něm, jo, on je tady na té naší straně. Tak stejně zamířím, tak je po něm. Nicméně my můžeme jít dál, ještě zbývá jeden tank, to je to HTčko, což je teda DV2, která bude přesně, jak ukazuje nějaký náš spoluhráč, zalezá na kopci, protože celý zbytek mapy jsme projeli, takže on nemůže být jinde, je na středu dokonce. Tam jsem si nevšiml, že nemáme žádný tanky momentálně, já myslím, že tam někdo jel. Nicméně ta Artina, ona vyřídila ta Artina. Ona ho dala ta Artina, hustě ona. Pěkně on, takže tuhle bitvu jsme vyhráli v poměru 15:7. Podíváme se, jak jsme na tom byli, nic zázračného jsme neudělali. Bylo taky tím, že jsme to moc nevěděli. Máme necelý 500 damage, nějaký XP z toho jsou. A tady máte podrobnou zprávu. A my se můžeme vydat, VKčko vyhrálo hustě, podíváme se na to. Podíváme se na to, kde ho máme, frajera, tady ho máme. Tam jsme to udělali opravdu hodně, jsme dali jeden hit tomu Pantherovi. Jsem nečekal, že ho prostřelíme, takže opravdu nic jakože zářnýho, tady to máte. A my jdeme na poslední bitvu dnešního let's play opět s naším VKčkem. Snad si tentokrát dáme víc než jenom jeden hit. Tak jsme na Severogorsku a jedeme tady do toho kopečka se opět podívat s naším VKčkem. A uvidíme, jestli se nám něco tady povede. Matchmaking je docela dobrý. Jsou tady teda 3 arteny, což by mohl být takový jediný závažnější problém, kromě teda ještě těch KVček, to uznávám, ty taky by mohly dát docela záhůl. To stejný ta T1 Heavy, dobře, teďka dobře, uklidníme to. Když se to dělám znova, tak docela těžký budou ty pátý těry, co jsou proti nám, protože ty KVčko a ta Heavyna si myslím, že by nás rozlouskly, kdyby jsme je potkali 1v1. A proč jsem zase sám? Když jsme před chvilkou už chtěli 3. Před chvilkou jsme si měli 3, ještě jsem na to koukal, říkám si pohoda, jedu. Určitě to nebudu sám, no, zase jsme tady solo, to je super. Tak to tady zkusíme opět podržet, otáčet už se nehodlám, protože musí někdo kryt ty arteny, že jo? Z téhle strany. Táhle koukám, že nám to docela vytahlo, to naše LTčko, neboli ten náš lehký tank, je tam docela vytažený. A my se mrkneme, co na nás čeká tady, jestli něco. Tak co, kluci, objevíte se mi tady někdo? Oni tady mají vlastně 2 místa, odkud můžou vyjet, buď odsuť, anebo odsuť. Ona tahle skala se dá vlastně objíždět, takže oni jenom variantu, odkud by mě mohli překvapit, kromě toho, co teďka za mnou nemají. Já jsem bohužel ho zaregistroval, až když bylo pozdě. Každopádně, i kdybych se všimnul dřív, tak bych to nestíhal. A je to T1 Heavy. Jo, historie se opakuje. Tak kde si, frájo? On využívá ty svoji rychlosti, no ten tank je rychlej, no, využívá ty svoji rychlosti a rozhodl se, že se nám tady vrhne na ty naše artiny. A my mu ji také nakouříme zezadu, také do té korby zezadu. Máme relativně rychlý nabíjení, takže by se ho mohli docela dobře ustřílet a nahitovat. Věřme, že nám do té doby nevědou dozad, já se potom okamžitě otočím na zpátek a my ho tady roztřískáme, parchanta. Nám je damage, kolik se toho do něj vejde. Takže si povědeme, předmíříme a pošleme ji tam. Mají tam. Tak ještě jednou potřebujeme. On si všiml, odkud ho hitu a zajel si za šutr. Nicméně tam už si s ním snad to naše kávečko poradí, doufám, jo. My se otočíme opět na tu naší stranu, protože já si myslím, že jestli tady někdo byl, tak si teďka všimli, nebo pravděpodobně mě ta Heavina spotla, takže byste mohli všimnout a věc mě tady. Takže já už jsem opět otočený správným směrem a doufám, že se tady nemineme kolem toho šutru, že nám opět nepojedou na artiny. My to tady vyjedeme opět trošku dopředu, na stejnou pozici, kde jsme byli předtím. Doufám, že nás tady nikdo nepřekvapí. Nicméně už teoreticky jediné, co by nás tady mohlo překvapit, jsou ty 2 KVčka. Přičemž jedno je na druhé straně mapy, nejsem si jistý, jestli tam bylo i to druhý, to se přiznám, že jsem nekoukal. Jsme to brzo zjistíme, tady nic není, takže my můžeme jít dopředu. Já jsem rád, že jsme docela pomohli s tou Heavinou, dali jsme mu strašnou damage, víceméně celý jsme ho uhitovali my, i když tady tu pozici jsme měli dost zjednodušenou. A teď koukám tále, že se nás potlo druhý KVčko. Uvidím tam odsuť. Já to zkusím, já zkusím jít tady nahoru a podívat se tady ze zhora, i když taková docela, řekněme, neideální pozice. Nicméně já, než bych se otočil, tak to radši zkusím vyjet ten kopec, i když ani nejsem jistý, jestli se vůbec vyjet dá, ale myslím, že jo. A ono nám zmizel z dohledu. To bohužel asi budeme muset rozloučit s naší Artinou, která tam je docela v pasti, jestli já ho odsud nespotnu, což nespotnu, protože tohle Heavina nemá nějaký zářnej dohled. A jedině, že ta Artina byl spotla nějak brzo a nějak zázračně se mu povedlo zabít, s čímž ale bych asi moc nepočítal, protože na takovýho tušáka, že ta kávečka bude dost dingat. No super, to byl výstřel toho roku. Dejte mi za něj cenu, prosím. Tak, trek, parchante jeden. Tak mu jich tam pár našijeme. Tohle dostal podle mě. Tak další, šup. Kosíme to tam, kosíme to tam. Je možný, že ho trikujeme pořád, takže já dám třeba ještě 3 dány do stejného místa. Buď jo, anebo ne, ve finále v nejhorším vystřelím 3 dány mimo, to už se asi nic tak zásadního nestane. Já tam prostě pár pošlu, dám poslední. A to bude všechno, co udělám. Teď se nám spotlo to kávečko už trošku jinde, jestli dobře vidím. Protože ho vidím na minimapě, ale, pěkně si jedeme, pomalu. Ale nevidím ho normálně, každopádně minimálně ten jeden hit jsme mu prostě dali, já jsem to prostě zkusil. On měl pravděpodobně opravit, takže se opravil a vlastně podařilo se mu ujet z toho místa, který jsem naslepo hitoval. A jak tam je na tomto naše kávečko? Nic moc, tyjo. V té situaci asi bude nejlepší, když se vydám za tím naším, za tu naší B1, protože to nemůže by zkusit moc v tom kávečku. Já nevím, jak se tam drží a nedrží. Nedrží se, takže já půjdu za to naší B1 a asi mu pomůžu v kepování, případně když se objeví to kávečko, tak mu s ním pomůžu, protože B1 je 4. týr, pokud se nemýlím. Takže tahle bitva bude záviset na nás především, protože společně s náma jsou naživu jenom 4. týr, což je ta B1, která je solidně nahitovaná a ke všemu a k tomu teda už jenom Artina, která je 3. týr, což taky není žádná sláva pro nás, že jo. Protože trojka, no, proti KVčku těžko říct. Byl bych rád, kdyby ta B1 aspoň vyndala tu jejich Artinu, což se nepovedlo. Což se nepovedlo, no, super, super. Takže jinými slovy, proti nám teďka stojí tahle Artina, o který teda víme, že je v jejich baseu cirka, a nějak to KVčko. Takže my, co teďka uděláme, je to, že se pokusíme co nejrychleji zničit tu Artinu, která nás právě spotla, tak pojď, Matej, přehoupni se a zaměř, pojď. A tady máš. Tak teď se rychle zatáhneme, než se nás podívá to kávečko, který tady někde taky poblíž musí být. A já bych tipnul, že on ten jejich base bude chránit totiž, protože on, když jsem ho viděl naposled, tak je tímhle směrem. Artina jde za náma, pomůže nám pravděpodobně s capturem, případně s tím kávečkem. Já teda základnu bych zrovna nebránil, jako on mi píše, bráním základnu, já bych šel spíš capovat. Protože i kdyby on začal capovat, tak my tady budeme dva, myslím si, že bychom to stihli. Takže já se spíš rozhodnu pro to jet k té jejich base a začít asi pomalu nějak opatrně capovat. I když, jak říkám, já si myslím, že to KVčko se mělo, že tady bude, že tady na něj narazíme. Jsem si tím téměř jistý. Ale nepředbíhejme, třeba nás překvapí a pojede k našemu baseu. Ale moc tomu nevěřím. Blbý je, že tady my nebudeme mít zrovna ideální pozici. Budeme, tady za tím šutrem to bude dobrý. Tady za tím šutrem to bude dobrý, my tady budeme moc capovat a on toho z nás moc neuvidí. Takže my začneme tady capovat. Tak stačí tohle na cap? Jo, už capujeme. Paráda, tak uvidíme, uvidíme. Já si myslím, že pozici máme celkem dobrou, on se nám bude muset docela dost ukázat. Aspoň teda doufám. A on se tady objeví, on nepojede k nám capovat, protože by to asi ani nestíhal sám. Teďka nám přijela ještě ta naše Artina, která nám s kepováním pomůže, věřme, ale nevím popravdě, kam si zajede, protože na jiný pozici než jsem já pravděpodobně brzo umře, ale to kávečka nám aspoň spotne za les, tak teď vystřelil, no, s tím kávečkem, parádo, no. Tahle jí máš, za les. My nejsme úplně ideálně natočeni, nicméně, on musí chvátat, že jo, my nemusíme, a teď vystřelil, což byla jeho chyba, nicméně my jsme tady lagli. A ty parchant jeden. A ještě, že mu ho treknul takhle pozdě, já jsem tam byl jako úplný vocas, ale on by nám neměl být schopný dát takhle žádný damage. Ještě všem to minul, tyjo. A pojď oprav to, nahoď to tam, teď vás tam je celá posádka, šup. Já na ten cap kašlu, toho potřebujeme vyndat, tohle parchanta. Já to takhle pěkně sidescrapnu, uvidíme, jestli se nám to někde spotne. Zlosin, tak a tady máš do víc spotu. Tak, já si myslím, že my jsme docela dobře natočený. A on nás netrefil, takže to snad vyšvíkáme, pojď. Pojď, Mates, pojď. Ne. Já nechci nabíjet ty goldy, pojď. Jo, zničili jsme to, zvládli jsme to uhrát, jo. Když to trošku napínavě, já teda přiznávám, že jsem tam nebyl úplně ideálně. Jak mě tam treknul, tak možná kdyby mě vyjel, tak to pro mě mohlo být osudný, nicméně to neudělal. A my jsme bitvu vyhráli s 1100 damage a 2 kilama. Tyjo, to bylo drama. A když se podíváme na podrobnou zprávu, tak tady to máte. Viděli jsme s nějakých 16 000, což je úplně paráda. A prostě dobrá bitva podle mě, relativně. Takže jo, já vám děkuji za zhlídnutí, věřím, že se vám dnešní díl vodka líbil, i když ty předešlé bitvy nebyly až tak povedený. Mě to dneska strašně bavilo, věřím i vás. Pokud ano, tak jo. Já už jsem úplně zblblej z té věci. Pokud ano, tak určitě dejte like, koment, odběr, anebo sdílejte. A já věřím, že u dalšího let's play z Minecraftu, teda samozřejmě z World of Tanks, anebo u jiný série se opět uvidíme. Takže vám přeju hezký den a mějte se fajn. Čau, čau.